Když máš hlad a nemáš čas, je tu čerstvý salát, rajče a šťavnaté kuřecí prsíčko v křupavém obalu s jemnou omáčkou v pšeničné bagetě. Chicken Gourmet. Dobrý nápad, ještě lepší sendvič. U McDonald's. Já vás všechny zdravím, právě sedím doma na terase. Pozor, teď jsem měl vynikající popovídání s Davidem, který sice nehraje McDonald's Cup, ale hraje fotbal. A dost dobře, jak teda říkal, a já mu to věřím. Jo, tak to je. No. Tak hele, zatím střihám natáčení. Čauky za chvíli. Střih. Skoč si do mých vod a hned můžeš říct, že si jako já kouzla můžeš chtít. Zkus ten rytmus, kterým já tě teď provázím. Všechno můžeš zkusit, svůj zbych ti můžu půjčit. Jo, já jsem Ronald, jsem tvůj Ronald. Dělej si jak Ronald, teď si jako on. Skoč si do mých vod a hned můžeš říct, že si jako já kouzla můžeš chtít. Zkus ten rytmus, kterým já tě teď provázím. Všechno můžeš zkusit, svůj zbych ti můžu půjčit. Jo, já jsem Ronald, jsem tvůj Ronald. Dělej si jak Ronald, teď si jako on. Mám se smát, nebo mám výbornou pozici, ale tu pořád uplatňuju takhle. Víš, jako ty máš pocit sebe. Já mám takhle, jo, že to pořád přede mě. Nezdržuji vás. Ne. Prosím. Počkej, já vám říkám vážně informace, když se baví. No to teda už ani. No, jo, ty to takhle. Aha, dobře, takhle. Tak. Lavinit, jo, vážně z toho blázním. Roky rychle letí a já se neukázním. I'm loving it, ha, v kuchyni je sranda. Dá se tu hrát, i když nejsi do vaření fanda. I'm loving it, i když někdy dá ti život pěstí. Chce to jít mu po krku a mít trochu štěstí. I'm loving it. I'm loving it, vážně, nuda není nudná. Hudba je život, miluju jak chutná. I'm loving it, sakra, jsem ve špatném autobusu. Všechno se dá zvládnout, pojď ke mně a dej mi pusu. Lovin' it, I'm lovin' it, kdekoliv, kdykoliv to zkus. Život je jak McDonald's, miluju každý kus. Vycházíme. Čau. Já se jdu právě podívat ven a dívat se tímhle veselým okýnkem, jestli potkám usměvavý lidi. A jestli někdo se zrovna nesměje, tak se na něj kouknu takhle okýnkem a už se směje. No, tak já vůbec nevím, kdo se na to bude koukat, ale ty, co se na to koukáš, tak tě strašně zdravím. Čau, ahoj. I've seen the yellow lights go down the Mississippi. I've seen the bridges of the world and they're for real. I've had a red light off the wrist without me even getting kissed. It still seems so unreal. I've seen the morning in the mountains of Alaska. I've seen the sunset in the east and in the west. I've sang the glory that was roaming past the hound of singers home. It still seems so tak počkej, ten se jen chytit teda. A budem se smát. Nebo já nevím, jako můžem třeba koukat nahoru nebo dolů, nebo můžem jít zlátit. Ne, fakt, jako znát toho? Nebo jste to viděli poprvý životě? No, poprvý, no, první životě. A jaký jste z něj měli pocit? Jo, v pohodě. Pobavil vás aspoň trochu, nebo ne? Jo, pobavil. Je nejvíc. A rozesmál. No. I've seen the Paris lights from high up on Montmartre and felt the silence hang below in no man's land. And all those Spanish nights were fine, it wasn't only from the wine, it still seems all in hand. And I'm far, far away with my head up in the clouds. And I'm far,
the Grand Bahama Island stories carry on. And those Agatha smiles stay in your memory for a while. There still seems more to come. Co tam? Takže my se s vámi s Lučenkou loučíme. Jo, pa. A přišli kde? To není naše. A za čtvrt roku, nebo kdy bude v zimě, v prosinci? Se uvidíme kde? McDonald's. Na muzeum na Václavské náměstí. Tak pa. No.